nevím, jak to úplně jinak nazvat. A spíš i taky budu mluvit o věcech, které mě třeba osobně vadily, s kterými jsem měla problém, a věci, které jsem moc nedokázala pochopit a tak dále a tak dále. Pokud jste neviděli část 1, tak můžete se na ně podívat, nemusíte. Část 1 je spíš o zážitcích, o nějakých prvních dojmech, o nějakých mýtusech, který jsem vyvrátila. Mýtusech, doufám, že to říkám dobře. A dneska mám tady s sebou kofolu. Minulý týden jsem měla ledový čaj, pokud si dobře na to vzpomínám. No, myslela jsem, že to teda bude slyšet víc. No, to je jedno. Tak. Můžu ještě udělat nějaký zvuky. Zvuky z kofolu se teda dělají špatně. Že tak ťukání půjde maximálně. Tak. Takže asi se pustíme do toho. Já se ještě napiju, protože mám strašnou žízeň. Tak, mimochodem, v pozadí máme sochu, kterou jsem viděla na ostrově Jeju. Pak tam je jahodový mlíčko, pak je tam vlajka a pak tam je král Sejong, který se na mě bude koukat, abych dneska nevykládala kraviny. Tak, mimochodem král Sejong byl ten, co zavedl to písmo Hangul, takže do té doby se používaly jenom čínský znaky pro korejštinu, jenže toho moc nešlo skloubit dohromady. Takže právě král Sejong vymyslel písmo Hangul. Tak, teď teda začneme. Já ještě budu trochu povídat o něčem, co jsem teda minule úplně zapomněla. A to bylo vlastně úplně ten prvotní kulturní šok. Já už jsem viděla dost videí třeba na YouTube o tom, na co se lidi museli zvyknout, co tam bylo jiný, ale nikdo moc nemluvil o tomhle. A to bylo, že si normálně můžete nechat své věci kdekoliv na veřejném prostranství a nikdo vám je neukradne. Tohle fakt pro mě byl šok. Jak se říká kulturní šok, tak tohle fakt byl šok, protože já se vzpomínám, že nějak ten první, možná druhý den jsme šli právě s tím buddy programem, takže s lidma, co byli v tom buddy programu, co vlastně dělali někdy průvodce, do cukrárny. Nevím, jak to úplně nazvat, do zmrzlinárny. To asi není slovo v češtině. Prostě tam, kde prodávali zmrzlinu. Zmrzlinářství. Zmrzlinárny. Zmrzlinářství. To bude asi zajímavý video dneska. Tak, že jsme do zmrzlinářství a právě nám řekli, ať si necháme normálně věci na stolku. A pak se jdeme o další patro, protože ono to bylo asi 3 patra, to zmrzlinářství. A jenom na jednom patře byla pokladna. Takže nám řekli, ať si tam normálně necháme věci a jdeme do toho druhého patra si objednat. Já jsem na to koukala jak blázen, protože mi to přišlo prostě úplně neskutečný. Já jsem z Česka zvykla, že vždycky si hlídat svoje věci a když nemusím, tak je nikde nenechávám. Tam prostě klidně můžete nechat mobil, počítač, peněženku normálně na
první z nich, proč to tak je. Jo, proč opravdu se nekrade, proč si tam klidně můžete nechat počítač. A je to hodně tím, že jsou všude kamery. Jo, CCTV, bezpečnostní kamery jsou úplně všude. V podstatě ten Sol je prošpikovaný kamerama a bylo mi řečeno, že pokud by někdo něco ukradl a vy to ohlásíte, tak v podstatě oni toho zloděje snadno vystopují, protože prostě jdou jednotlivě po těch kamerách a dokážou ho sledovat až do místa, kde se zrovna nachází, kde ho zatknou. Takže v podstatě do 10 minut to policie sebere. Takže krást nebo páchat nějaký zločin na ulici v podstatě vůbec nemá smysl, protože vás stejně okamžitě chytí. Což jako si myslím, že není špatný. Někdy jako v Česku, že vidím třeba, jak policie dává záznam z bezpečnostní kamery a teď říká, neznáte tohle člověka, a teď je to ještě fotka, jak kdyby to fotila kalkulačka a ptají se veřejnosti, tak to tam prostě neexistuje většinou teda. Samozřejmě pokud to nejsou nějaký jiný zločiny, jo, mluvíme asi o zločinech, které normálně se dějí na veřejnosti. A s tím třeba souvisí jako obecně, jak jsem se cítila na ulici i třeba v noci. A já prostě v noci v Česku a většinou, když bych měla někam jít sama, tak mám prostě když to ani to nepřehání, prostě otevřenou kudlu v kapse, protože není to úplně bezpečný, obzvláště já jsem dost dlouho byla v Plzni a právě když člověk potom šel někdy v noci, tak není to úplně bezpečný. Jsou některé ulice, které jsou vyloženě jako vyhlášený, že tam prostě nechoďte za žádných okolností, protože vás určitě okradou nebo přepadnou a tak dále. No tak tohle tam prostě neexistuje. Vůbec. Protože to nemá smysl, stejně chytí za pár minut, takže to je, myslím, že to jako bylo hodně dobrý. Jako holka jsem se cítila mnohem líp teda než tady u nás v Česku v noci. A trochu vedlejší efekt si myslím, že je to, že právě tyhle násilníci nebo tyhle kriminálníci, samozřejmě oni existují, oni tam jsou, ale potom se snaží dostat někam, kde ty kamery nejsou. A to jediné místo je prostě u vás doma. Dost třeba potom médiama probíhají případy, kdy oni se jako snaží sledovat tu ženu domů třeba až do bytu a dostat se přímo do bytu. A mimochodem většinou teda v Soulu jsou zámky na PIN, takže jakmile vyjdete, tak se okamžitě to zamkne samo. Což zrovna v tomhle případu, o kterém mluvím, tu ženu zachránilo, protože ona vlastně zabouchla dveře a automaticky se zamkly. Takže ten útočník neměl šanci. Kdyby tam byl o vteřinu dřív, tak je to asi o něčem jiným. Takže to je tak, takže je dobrý třeba v noci, i když jako říkám, cítila jsem se bezpečně, ale je lepší jako dávat si pozor, jestli vás někdo nesleduje. Jo. Já jsem teda bydlela na koleji, takže tam přece jenom to nebezpečí úplně není, protože že jo, samozřejmě vejdu do budovy, kde vždycky je ochranka nebo security, já nevím, jak to úplně nazvat. Strašný prostě. Takže tak. Jinak co se jako to stalkování týče, měla jsem jako takovou nepříjemnou událost, záležitost, kdy prostě ten člověk asi vyloženě byl labilní, teda stalo se mi to, když jsem byla s kamarády normálně venku a zajímavé je, že někdy tyhle lidi, co vás sledujou, tak oni vyloženě vám dají najevo, že vás sledujou, protože já jsem stála jako trošku mimo a přišel nějaký jako zvláštní
sama tak dal pokoj. Ale viděla jsem i videa dost jako holek, co se jim stalo něco podobného, kdy jako vyloženě ten útočník nebo ten divno člověk vám jako dává najevo, že prostě vás sleduje. Je to zvláštní a třeba tohle se mi v Česku nikdy nestalo. Takže tak. A já se podívám do své osnovy, abych zase na něco nezapomněla. A teď trochu možná teda se přesunu do jiného tématu, nebudu o tom mluvit dlouho, ale úplně strašně jsem bojovala s bankovnictvím. Já jsem tam byla na delší dobu a oni vyloženě vyžadovali, abyste si založili účet nevím co bylo, u korejské banky, kde jste si museli převést normálně peníze a tím zaplatit kolej a další věci. A on to nebylo špatný, protože tou kartou jsem potom mohla platit i ve veřejné dopravě. To jsem taky neříkala, vlastně tam neexistují žádný lítačky nebo plzeňský karty, prostě vy si automaticky, když vstoupíte do metra, autobusu, vlak tam moc není, ten jezdí jenom z města do města, tak to je metro, autobus, tak si právě pípnete, ano, vám to odečte peníze za jednu cestu. Když vycházíte, tak zase musíte si pípnout znova, protože jinak vám to napočte vlastně, jako kdybyste pořád jezdili. Ono od určitých kilometrů se to potom načítá nějak. Jo, jedna sazba za nějaký kilometr a potom se to teda od nějakých kilometrů začne jako načítat víc. No, takže to byla jako výhoda, jsem byla ráda za tu kartu poměrně dost. Ale to bankovnictví, to bylo jak z 90. let, upřímně. Prostě, jak my jsme trošku zhýčkaný takovým tím online bankovnictvím a všude prostě můžu platit jakkoliv, kdykoliv v obchodě, můžu platit, nebo můžu snadno dělat bankovní převody kamkoliv, tak tam to prostě neexistuje. Tam není úplně jako volný pohyb kapitálu. Takže s tím jsem bojovala strašně. Když jsem platila kolej, tak si vzpomínám, že dostanete i přímo kartičku prostě s číslama a teď musíte zaplatit tu kolej a pak nějak, já už si to přesně nepamatuju, ale podle těch čísel musíte vložit určitý čísla někam, který spolu souvisí, aby ta platba vůbec prošla. Což teda jako jsem s tím s kamarádkou bojovala, protože tohle jsem v životě neviděla. No a jinak mimochodem začalo docela dost pršet venku, tak doufám, že je to relaxační. Teď nevím, o čem jsem mluvila, výborně. Právě banky, který tohle nevyžadujou, tak většinou nejsou dostupný pro cizince. To je opravdu výborný, tam jako už to začíná být kontroverzní, ale prostě jak my jsme z Evropy a Evropské unie zase zejčkaný prostě tím, jak jako zákaz diskriminace na základě národnosti a tak dále, tohle prostě by si žádná banka tady nelajzla upřímně, tak tam to není. Tam prostě banka prostě může říct cizincům, to nedáme tenhle účet. Řekla bych, že časem se to změní. Mimochodem, když jsem odjížděla zpátky, tak jsem musela si ty peníze převízt. A úplně běžně byly to moje peníze, tak jako moc jsem nad tím nepřemýšlela. A prostě jsem se snažila poslat domů, jako na svůj účet. A ono to nešlo. Ono to furt nešlo. A já vím, že mi to přišlo strašně divný, se říká, tak asi něco dělám špatně. Ne, oni nepovolují cizincům si svoje vlastní peníze ze svého vlastního účtu někam přeposlat. To mě teda jako docela dorazilo, to bylo úplně na konci mýho pobytu, což jako mi přišlo zvláštní. Mimochodem, můžete si to převíst, ale musíte jít do banky a vyplnit prostě formuláře. Takže s tím jsem docela teda bojovala, nebo mi to přišlo docela takový... No, úplně se mi to nelíbilo.
jste muž, tak jako některý kluby jsou tím vyloženě vyhlášen, že prostě nepouštějí. Většinou si to ospravedlní tak, že měli jednu blbou zkušenost s někým takhle a od té doby prostě tam nepouští cizince. Jak říkám, prostě my jsme sejčkaný tou Evropskou unii a myslím, že spousta lidí se ani neuvědomuje, co vlastně jako, jak moc Evropská unie třeba ovlivnila legislativu naši. A no, teoreticky je to nelegální. Tady se musím opravit, protože těsně po natáčení jsem si to znova hledala a je to úplně legální, což mě třeba osobně tohle se nestalo. Já s čím jsem se setkala, že třeba nepronajímali cizincům nějaký vozítka, to teda nebylo v Soulu, jo. Myslím, že Soul ještě tak jako jakž takž je v tomhle trošku v pohodě relativně, ale co třeba ostatní říkali, tak někdy nějaká tělocvičná to třeba na sobě měla, že nepouštěli cizince dovnitř do tělocvičny, což třeba upřímně jako moc nechápu. Takže jako stávají se ty případy takový, ale není to zas tak moc. Nejlepší je prostě se sebrat, odejít a jít někam a utratit své peníze někde jinde. No, a jdeme dál. Asi právě tam je třeba strašně velký rozdíl mezi cizincem a Korejcem. A není to úplně jako cizinec, jako i Asiat prostě, jo, i Číňan, Japonec a jakákoliv jiná asijská země, prostě všichni jsou dohromady cizinci, prostě máte, nevím jak si to vysvětlo dobře, ale na jedné straně máte prostě Korejce, na druhé straně máte cizince a řekla bych, že je to v takový velký míře, že jako u nás to úplně není tohle, nebo jsem se s tím aspoň tak nesetkala. Zase já moc zkušeností nemám maximálně jako z univerzitního prostředí, kde je spousta mladých lidí a který to berou asi taky trošku jinak. Prostě tam opravdu je takový rozdíl, jak vnímají možná ten svět, já úplně nevím, jak jako, já sama to moc nechápu, nevyrostla jsem tam, Korea je extrémně homogenní, prostě uzavřená země, jo, je to v podstatě poloostrov, nahoře je severní, akorát Korea, která je úplně, že jo, jako uzavřená od všeho. Nevím, jestli třeba bych to mohla přirovnat k Velké Británii, k Angličanům. Mají prostě takovou tu svou mentalitu a tu svou takovou jako možná uzavřenější kulturu, než prostě Evropa, kde tady na každém rohu je jiná země, jo, a je to všechno propojené. No, a já bych řekla, že velký rozdíl je potom, pokud mluvíte korejsky, tak se trochu ty rozdíly nepatrně stírají, ale prostě i když tam budete žít 20 let, tak vždycky budete cizinec. I když mluvíte perfektně tou řečí, tam se spíš hraje na to třeba korejský Američan, který neumí ani slovo korejsky, by jako zapadl tam víc, než prostě cizinec, který umí perfektně ten jazyk. Nebo aspoň to je můj osobní názor, samozřejmě. Nemusí to být pravda, jinak to, co tady říkám, je můj osobní názor. Jo, asi víme, co tím myslím, protože je mi jasno, že možná někoho tady urazím dnešním videem, což není můj záměr, ale tak. Jinak je to taková společnost právě založená ještě na těch konfuciánských hodnotách, hodně respektu ke starším a zase já na to úplně jako nebyla zvyklá. Prostě u nás samozřejmě respektujeme starší, pouštíme je, jo, v metru si sednout a tak dále, respektujeme jejich názory, ale není to úplně až tak vyhraněn, že tam někde mi přijde, že ty starší si prostě jako vynucovali ten respekt na základě svého věku, což u nás jako bych řekla, že není skoro vůbec. Tam vlastně jakoby i z toho jazyka to plyne prostě, co třeba u nás jako pro mě třeba jako úplně nepochopitelné, tak jsou vlastně 3 jazykové úrovně. Je taková ta neformální, pak je formální a ta nejvíce formální. A jakmile je někdo o rok starší, tak už na něm musíte mluvit formálně.
nás jako úplně nepředstavitelný. Myslím, že to teď nevysvětluji dobře. Prostě lidi, co jsou narozen ve stejném roce, to jsou vaši přátelé. Lidi, co jsou o rok jako starší, tak už musíte respektovat. Už vlastně ani nenazýváte svým jménem, ale musíte používat výrazy s tím spojený, pokud je to jako starší kluk nebo starší holka. A pak ještě jako můžete říkat jeho jméno, ale musíte přidat když tak nějaký koncovky, který vyjadřují respekt, což byste úplně normálně nepoužili, to je potom pro ty jako hodně starší lidi. Protože to je něco jako u nás pane, paní, zhruba. A kdo je o rok mladší, tak automaticky používáte neformální řeč. S tímhle jako úplně, já třeba, jak říkám, já jsem moc jako v té době tam jako korejsky neuměla, takže já jsem se s tím za stolik neprala. Ale věřím, že pokud bych se zavrátila, jako fakt se snažila mluvit, tak bych si asi docela bojovala. Prostě u nás, jako jak říkám, to není úplně stejně jako když máte skupinu přátel a máte nejstaršího, ty prostřední, nejmladší, tak prostě ten nejstarší má určitou roli, vlastně se jakoby stará o ty mladší, i když jsou třeba jenom o rok. Má se starat o ty mladší, má jim třeba platit jídlo a zase ten mladší má tu jako určitou roli v té skupině, možná jako sourozenci. Řekla bych, že jako nejlíp to asi dokážu popsat na prostě sourozencích. Takže prostě představte si takovou jako sourozeneckou mentalitu i jako normálně ve skupinách přátel. Je to zvláštní, pro nás je to hodně zvláštní, my to tu nemáme. Takže s tím teda jako taky dost často jsem bojovala a někdy jako třeba úplně jsem nechápala, proč bych měla respektovat nebo jako uznávat, nebo nevím jak to říct, hodně brát na vědomí třeba názor někoho, kdo je prostě o 3 roky starší. Ano, byl tady na té zemi o 3 roky díl, to neznamená, že má dobrý názory, to neznamená, že je vyspělejší. Jo, asi chápete, co tím myslím. A třeba dost i starší lidi prostě se chovají k těm mladším úplně jako je to jiný, prostě u nás, když máte staršího člověka, který ho neznáte, tak i on, jako když vidí, že jste dospělý, tak vám automaticky bude vykat, jo, bude používat formální řeč, ale tam to není. Je to zvláštní, tam taková jako zvláštní dynamika vztahu mezi tím starším a mladším. A myslím, že se to mění. Ta nová generace jako už taky si říká, jako proč bych měla jako respektovat někoho jenom protože je o pár let starší. Takže pomalu se to mění a věřím, že za nějakých jako 100 let možná to vymizí úplně. Zajímavě třeba, jak se posune ten jazyk zase na druhou stranu. Mimochodem, tohle jako mimo téma, ale je třeba zajímavý, jak severokorejská korejština a ta jihokorejská už je v podstatě, už se liší, už se začíná lišit přízvukem, liší se gramatikou, liší se různýma slovama a je to vlastně tak 60 let od té doby, co se ta země rozdělila. Bylo by zajímavý třeba za 500 let, pokud by to byl úplně oddělen. Já nevěřím, že Severní Korea vydrží tak dlouho teda, ale pokud by to bylo oddělen, tak si myslím, že by se to úplně jako vyvinulo v jiný jazyky. Jo, samozřejmě ten společenský vliv by taky na to měl a určitě velký podíl. To je teda úplně mimo jako téma. No. Další téma
už jsem nikdy jako do klubu nevstoupila. Teda jako pokud se chcete pobavit s přáteli, tak jako do klubu úplně nedoporučuji. Normálně jdete do baru, kam si sednete a tam normálně ani se netancuje, fakt se jako bavíte, lidi vás nechávají na pokoji, nebaví se s váma nějak. Teda, když bych měla říct, byla jsem jenom v Hongdae a nebyla jsem v Itaewonu, nebyla jsem v Gangnamu, který jsou taky vyhlášen těma klubama. Hongdae je hodně pro ty mladší, Itaewon je něco mezi Gangnamem a Hongdae je takový jako, Itaewon je mimochodem cizinecká čtvrt, takže tam taky jako najdete hodně cizineckých klubů a je to takový jako něco mezi. A Gangnam vyloženě je prostě hodně pro bohatý lidi, a takový jako fancy prostě prostředí, kde já jsem vlastně nebyla ani, protože všichni mě o to odrazovali a všichni jako domorodci, prostě lidi, co tam jako normálně žili, tak prostě mě o to odrazovali, tam nechodím, že to nemá vůbec smysl. Myslím, že to je hodně jako pro takový ty boháče, který si myslí, že jako protože mají peníze, tak si můžu dovolit úplně cokoliv, komukoliv. Mimochodem, když jsem tam zrovna byla, tak v té době vlastně vyšel na povrch ten skandál a možná jste slyšeli, pokud se zajímáte o korejskou kulturu, jestli ne, tak asi ne. Právě celebrita člen skupiny Big Bang měl klub, jmenuje se Songri mimochodem, ta celebrita měl klub, kde právě docházelo k nějakému násilí na ženách, drogy a tak podobně. Podle mě ještě ten soud neukončili, pořád ještě to jako tak visí ve vzduchu a právě si neví, jestli jako on o tom věděl, protože vlastnil ten klub nebo nevěděl a byla to právě obrovská kauza. Do toho bylo jako víc celebrit namočených, myslím, že už nikdo je ve vězení. Teda, no, ten skandál se zmiňovala právě proto, že díky tomu v té době tam byla úplně jiná atmosféra. Policie chodila kontrolovat kluby a spousta se jich zavíralo a teď už to samozřejmě bude úplně jiný. Teď se možná jako přesuneme trochu ke vztahům. Tohle budou jenom moje osobní zase poznatky a řekla bych, že tam trošku to není jako u nás. Já bych řekla, že to je můj osobní názor, ale u nás prostě buď to máte jako vážný vztahy nebo jako vztahy na jednu noc a úplně u nás se jako nerozmohlo takový to casual dating, takový prostě jen jako někoho vydáte, jenom abyste ho vydali a prostě jako není tam nic, nejsou tam žádné hlubší city. Já bych řekla, že jako u mladých lidí tam je to docela rozšířený. Zase ale úplně jako teď cituju třeba i názory jako lidi, co tam vloženě vyrůstali, tak hodně se jde na takový, jako abyste mě jako mohli ukázat, že s někým chodíte, je to takový jako symbol něčeho a možná u nás se na tohle jde taky trochu, jo, jakože někdy jako prostě musíte být ve vztahu, aby jako nějak vás ta společnost brala líp, nevím, trošku jsem se s tím setkala, jako když mi bylo tak 20 zhruba, ale teď už je mi to teda jedno, ale řekla, že tam jako opravdu, tam třeba i se slaví, prostě je velká událost, výročí 100 dní, což jsou 3 měsíce v podstatě, to je jako velká událost, 3 měsíce. U nás se jede tak maximálně na
třeba to je můj osobní názor, dokud s tím člověkem nežijete, tak ho nepoznáte. Je to úplně jiný, než když ho jenom vídáte někde v kavárnách nebo někde na večeři. Je to prostě úplně jiný. Najednou jako můžete zjistit, že je to prostě líný člověk, který se ani po sobě neumí uklidit a vyžaduje to od vás, což třeba teď říkám nějaký jako zážitý kamarádek. Prostě podle mě před manželstvím není dobrý jako jen tak se vídat prostě někde a nežít spolu. Tohle se teda trochu mění s tou mladší generací, ale řekla bych, že většina stejně teda spolu nežije, dokud se nevezmou. Zároveň mi přijde, že jako dokud je člověku tak 20 až 29, tak jako prostě jen tak někoho vídá, moc to neřeší, ale prostě od 30 prostě odbyde mu jako 30. věk, barabum a už prostě myslí na manželství a už prostě si hledá někoho, jako, s kterým prostě by se vzal. A taky jako u nás moc není, prostě tady jako u nás jako spíš chodíte s tím člověkem, až přijde ten čas, tak třeba chcete vstoupit do manželství. To je takový můj jako osobní, jako co jsem vypozorovala, jo, ale já jsem úplně zapomněla říct ještě, že dost, bohužel, nebo jako nevím čím to je, ale dost mladý holek a viděla jsem to hodně. Si myslí, že prostě Korejci jsou mnohem hodnější než Češi, protože mají jinou výchovu a jsou obecně gentlemani a prostě nemůžou dělat nic špatného a tak dále, a tak dále, a tak dále. Prosím vás, tohle je úplný nesmysl. Prostě lidi jsou stejný všude. Jsou lidi dobrý, jsou lidi špatný, jsou kluci dobrý, jsou kluci špatný. Prostě to je fakt po celém světě. A někdy mě jako docela zarážejí ty názory hodně mladších holek, kdy jsem třeba četla na Instagramu prostě, že jakýkoliv Korejec prostě se o ně bude starat líp než Čech a tak dále, a tak dále, a tak dále. Já teda osobně nechci jako působit moc pokrytecky, protože já jsem se tam taky seznámila vlastně s přítelem před lety a jsme spolu dodnes. Ale řekla bych, že jsem měla obrovský štěstí, protože většinou ty cizinky lákají takový ty, tak trochu, taky ty fuckboye. Bohužel teda. A prostě když jako tam přijedete s tím, že jakýkoliv kluk se k vám bude chovat prostě s respektem a s uznáním, já nevím jak to říct, tak potom teda tvrdě narazíte. A já bych řekla, že já teda, protože jsem neměla takovýhle růžový brejle, tak když jsem třeba se bavila jako s různýma lidma, tak jsem je dokázala docela dobře jako filtrovat, protože on je to někdy poznat, jestli jako, neříkám, že vždycky, ale někdy je poznat, když třeba se s váma baví jenom protože jste cizinka, nebo jenom protože jste prostě bílá holka, nebo jenom protože jste jako z východní Evropy, neříkáme střední, tam to beru jako východní. A řekla bych, že já nevím, no, těžko se mi o tom mluví. Kamarádky teda měly docela dost strašné zážitky, takže jak říkám, já jsem byla třeba starší než oni o trochu, takže já jsem to brala prostě reálně, ale pokud do toho jako jdete prostě s nějakýma růžovými brýlema, tak si myslím, že jako narazíte hodně rychle. Tak jdeme dál. Pokud si chcete pronajmout byt, tak tam se platí úplně neskutečná kauce. A já pokud vím, tak v Česku je to třeba 1, 2, 3 nájmy a když nic nezničíte, tak vám teda tu kauci vrátí. A tam se platí minimálně 10, 12 nájmů, třeba i víc. Někdy to bývá, jako slyšela jsem třeba $30,000 prostě za kauci jenom. To jsou neskutečné peníze, to je kolik nějakých, já nevím, 300,000 zhruba, plus minus, 350, teď nevím. A tohle prostě je kauce, kterou odevzdáte a pak když teda nic nesničíte a vystěhujete se, tak ty peníze dostanete zpátky. Tohle je podle mě likvidační pro mladý lidi a pro mladší páry. Tím pádem taky spousta z nich musí bydlet u rodičů, protože i když pracujou a tam jsou platy jako trochu
vyšší než u nás mzdy teda. I když pracujou, tak prostě na to nemají se vystěhovat, protože bez té kauce vám jako nikdo pořádný byt nepronajme. A je to jenom pro nájem, ten byt není váš. Takže jediný byty, který třeba tohle nemají, jsou takový, říká se tomu kožiony. A jsou to vlastně budovy, kde máte úplně miniaturní místnost, třeba s miniaturní koupelnou, ty bývají, fakt ty místnosti jsou 6 metrů čtverečních, někdy 9 metrů čtverečních, nemáte tam kuchyňku, tam to máte společnou a platíte jenom nájem, tak tyhle miniaturní místnosti, tam ta kauce není, mimochodem tohle třeba dost využívají studenti a potom radši třeba se učí někde ve škole nebo v knihovně, protože ta místnost je tak malinká, že je lepší tam radši jenom spát a jako přes den tam moc nebejt. Takže to je taky prostě věc. Myslím, že jako ta kauce se úplně nezmění, je to prostě součástí té kultury a někdy to bývá i tak, že čím vyšší kauce, tím nižší nájem. Takže vy zaplatíte úplně šílenou prostě částku na začátku a tím pádem máte nižší nájem. Takže zase je dobrý si prostě hodně schovat prostě peníze, nastřádat za nějaký ty roky a potom si teda pronajmout byt. Jinak, co se jako kupování bytu týče, tak zrovna v Soulu, pokud nejste celebrita nebo nějaký ropný magnát nebo nějaký ředitel, tak úplně nemáte šanci. Prostě ty byty jsou šíleně drahý. Prostě ty byty jdou, obzvlášť taky záleží na čtvrti, ale ty byty jdou do prostě $1 000 000 a ani se hypotéku prostě nemáte šanci jako ten byt vlastnit. Takže spousta lidí prostě pronajímá i třeba ve 30, ve 40, protože opravdu koupit si ten byt není šance. Tohle mimochodem je taky, tohle se stalo tím, že vláda omezila výstavbu nových bytů, takže vlastně víc lidí se stěhuje, je méně bytů, takže logicky ceny jdou nahoru, to se mimochodem děje i v Praze, prostě se nestaví dost, zájem lidí přestěhovat se do Prahy je velký, ale prostě není dost bytů, takže ty ceny jdou strašně nahoru. A řekla bych, že naše vláda, jako, že jí to nějak pořád nedošlo, jako, čím to je, jo, pořád jako, mi přijde, že lidi si myslí, jo, ty pronajímatelé jsou prostě nenasytný a chtějí co nejvíc peněz, což jako někdy taky může být ten případ, nebo Airbnb je prostě zlo, protože zabírá ty byty. To je jenom vedlejší efekt, prostě pokud nemáte nový byty, tak ty ceny vždycky porostou nahoru. A s tímhle taky souvisí to, že jak vlastně mladí lidi, mladý páry spolu nebydlí a ještě většinou bydlí u rodičů, protože třeba na svůj vlastní byt úplně nemají, tak se setkáte s hotelama na hodinu. Já nevím, jak to jinak nazvat, prostě love hotely. Jsou to fakt hotely, kde si třeba platíte 3 hodiny, uděláte, co udělat musíte prostě s tím partnerem a zase vyjdete ven. A ty hotely jsou fakt úplně všude. Tohle byl taky pro mě šok, já jsem o tom slyšela, já jsem shodou okolností viděla nějaký storytime příběh jedné youtuberky, která právě omylem si zaplatila noc v takovém hotelu. Shodou okolností to bylo taky blízko mý školy. Já jsem chodila na Zokang teda a právě říkala, že vlezla do nějakého, a to se ještě jmenovalo Opa hostel, ten hotel. Ale je to takový jako spíš hostel, motel, taková nižší kvalita většinou, ale někdy to fakt nepoznáte, musím říct. A prostě tam tím, že vlastně nemají vůbec místo, kde se scházet soukromí, tak tenhle business tam prostě fakt bují na každém rohu. A já si do dneška si vzpomínám první noc, nebo asi druhou noc, jsem šla prostě po hlavní silnici, takhle ta silnice byla takhle a pak byla do pravýho úhle. Já jsem si říkala, přece nepůjdu, protože jsem se vracela právě, jsem šla napřed takhle, když jsem se vracela, tak jsem si říkala, přece nepůjdu zase do pravý
názvy jako Apostel a Love Together Forever. Já nevím. A docela mě to šokovalo, protože jsem nevěděla, že opravdu je to tak moc jako rozšířený právě v tom Soulu, asi i v jiných městech mimochodem. Takže to byl taky docela šok a právě jsem tam narazila přímo na ten hostel z toho vyprávění té youtuberky. Přímo jsem kolem něj procházela, takže jsem to posílala kamarádkám, který z toho měli strašnou srandu samozřejmě. Protože jsem tam nebyla v podstatě 48 hodin a už jsem na to narazila. Takže to je tak. Ještě teda zkusím mluvit chvíli o té jako estetické kultuře. Tam opravdu se jede hodně navzhled. Je to trochu možná i vedlejší efekt pracovního prostředí. Prostě třeba hodně v Soulu, myslím, že Soul je tím známý, ostatní města moc tolik ne, ale tam prostě je taková jako nějaký přetlak na tom pracovním trhu, že když prostě máte stejný dva lidi, kteří se hlásí na stejnou pozici, mají úplně stejné vzdělání, všechno a jeden z nich vypadá líp, tak prostě vezmou toho, co líp vypadá. Vždycky mimochodem musíte dávat fotku taky, jo, když jdete na nějaký pracovní pohovor nebo se někam hlásíte. A prostě tím, že vy vypadáte líp, tak máte víc příležitostí, lidi se k vám chovají líp, a máte lepší jako šanci na dobrý vztah, protože máte prostě větší, jako můžete víc vybírat, máte větší jako nějaký výběr lidí a dost je ta rozšířená jako plastická chirurgie. Tam třeba i když někteří, neříkám, že všichni, ale někteří, kdo opustí střední školu a jdou na univerzitu, tam mimochodem 80% lidí studuje na univerzitě. Jo, v porovnání v Česku je to zhruba 20%. Tak když jdou na univerzitu, tak prostě dostanou za odměnu od rodičů nějaký plastický operace, estetické zákroky. Já třeba někdy docela těžký si jako udělat rozdíl mezi jako plastickým zákrokem a jenom jako estetickým zákrokem, jako jsou třeba výplně, botox, laser a tak dále. Tohle jsem do toho úplně nepočítala. Prostě teď mluvím fakt o těch jako hodně invazivních operacích. Neříkám, že všichni mají operaci, jako že všichni šli na operaci, to je blbost, ale je to taky mnohem víc rozšířenější než u nás, určitě. U nás maximálně, pokud jste celebrita, tak třeba si něco necháte udělat. A tam teda fakt i třeba hodně péče o pleť je důležitá, já trochu jsem jako se tam nakazila tou péčí o pleť zároveň a je strašně levná, stejně jako ty plastické zákroky jsou taky jako docela levný oproti nějakým ostatním západním zemím určitě. Tak vlastně je to snadno dostupný, je to levný. Jak říkám, jak ta péče o pleť, která teda rozhodně, kterou neodsuzuju v žádném případě a neodsuzuju ani ty plastické operace, prostě nic mi do toho není, je to jeho volba a myslím, že tenhle přístup by k tomu mělo mít teda víc lidí. Tak jdeme dál. Co dalšího jsem si všimla, bylo, že tam je poměrně dost sekt na ulici, který vás lákají a většinou cílem je vás prostě někam dostat, někde vás zavřít a vytáhnout z vás peníze. Já jsem dost slyšela právě o sektách, co hodně lákají cizince, protože prostě Korejci už na to jako, Korejci už to prohlédli, ale hlavně v té době, to bylo teda 2019, tak v té době moc ještě asi bych řekla, že se o tom nevědělo. Mezi cizinci aspoň teď nevím, mohlo se to změnit od té doby. Mě takhle asi, řekla bych, ten druhý týden oslovila nějaká holka na ulici a já napřed si myslela, že se chce kamarádit. Mimochodem byla to taky cizinka a začala slovy jako ty jsi mě hrozně zaujala, působíš strašně sebevědomě, jako se snažila prostě navázat konverzaci tímhle stylem a pak říkala o tom, jak je to má těžký prostě
prostě tady se nějak, jak si najít kamarády tady, protože jsem byla z Malajsie, protože je právě cizinka a jako snaží se nějak rozproudit konverzaci na společné téma. A zhruba po 20 minutách toho foru, fakt, já jsem tam byla strašně dlouho, a najednou z ní vypadlo, jestli bych nechtěla jít na tradiční rituál pití čaje a vyzkoušení toho typického hanboku, toho korejského jakoby kroje. A najít si tímhle jako způsobem nový kamarády. Jakmile vám, prosím vás, někdo jako se snaží nalákat na nějaký pití čaje nebo na nějaký zkoušení prostě těch hanboků, já myslím, že možná od té doby už se to změnilo, jak říkám, možná už mají nové techniky, tak je to prostě sekta. To jsem slyšela, prostě vás někde zavřou a chtějí po vás peníze a většinou to bývá docela dost peněz. Prostě z vás vytáhnou, co máte u sebe, jak vás nepustí ven, prostě vás někde zamknou. Mimochodem tohle jako není úplně legální, ale prostě je asi docela těžký nějak tyhle sekty vystopovat nebo jako je chytit při té nelegální činnosti, tam prostě vyloženě musíte chytit je příčinu. Takže to je taky další věc, stalo se mi to asi pak ještě 3x, 4x. A mimochodem ta první holka, jakmile jsem řekla, že nechci, tak okamžitě a začala jako být útočná úplně, změnila tón, takže jsem věděla, jako jsem měla potvrzen, že to je prostě nějaká sekta. A co moc lidí neví, je třeba, že tyhle sekty jsou docela jako rozšířeny u nás. Shodou okolností znám někoho poměrně jako osobně, kdo se dostal do sekty už jako před lety, kdysi dávno, a právě potom platí vždycky procento svých příjmů, prostě platí sektě. A mimochodem ty lidi měli i dohodnutý sňatky v té sektě. Právě jako to, že byla to vlastně známá, která si teda jako vzala Korejce přes tyhle, nevím jak to, dohodnutý sňatky, já nevím jak to úplně nazvat. Mimochodem Korejce potom sebral a odjel a už nikdy se neukázal a nechal tu 2 děti, takže jak říkám, já nechci úplně říkat, že v těch sektách jsou špatný lidi, ale na druhou stranu, pokud vaše víra vyžaduje, abyste lákali z ostatních lidí peníze, tak asi je tam něco špatně. Jo. A jinak já teda jsem samozřejmě odmítala všechny tyhle nabídky na sektu. Mě prostě na tohle nenalákají. Já nebudu věřit, že nějaký úplně obyčejný člověk je stělesněním Ježíše. Jo. Jinak o tomhle jsem taky zapomněla úplně mluvit. Korea je prostě známá trošku tím, že na veřejných záchodcích můžete najít nelegální kamery. Já slyšela jsem o tom už dávno, viděla jsem nějaký i dokumenty, kdy právě ukazovaly, jak vlastně ty kamery fungujou, jak jako ani v podstatě nerozeznáte, pokud by někde kamera byla. I tak mě docela zarazilo, když jsem potom byla ve škole a viděla jsem úplně na každém záchodě cedule, tady jsou kamery zakázány, oni jsou zakázány obecně, jo, pořád je to nelegální, ale i tak se najde, jako vždycky se najde pár kriminálníků, co prostě ty kamery na záchod dává. Fakt nevím, čím to je. Ale právě dost jako youtuberek o tom mluvilo. Myslím, že tady prodávají nějaký jako takový červený folie, který dokážou asi myslím možná jako vystopovat to záření té kamery. Takže se můžete potom přesvědčit, jestli náhodou opravdu kamera někde není. Já v té době jsem o tom nevěděla, teda jsem zjistila, až když jsem přijela domů asi rok poté, jo, takže
by se to mohlo vyskytovat, právě taky ty lavotely nebo ty záchody, snaží se to prostě toho zbavit, ale jak říkám, vždycky se najde prostě pár kriminálníků, co dělají, co nemají, no. Tak, to teda jinak, jo, ještě bych úplně zapomněla. Nevím proč, ale v žádných manuálech pro cizince ohledně Koreji není, že si musíte dávat pozor na karaoke. Hned to vysvětlím. Korea je taky známá právě tím, že je tam dost jako zábava právě karaoke, to zpívání, je to i v Japonsku mimochodem. A spousta, a teď říkám fakt, velká jako většina nelegálních podniků se vydává za tyhle karaoke. Mimochodem, prostituce je teda nelegální úplně. U nás prostě, i když jako jste prostitutka, tak vás za to nezavřou. Tam ano teda. Takže většina těchto podniků, těchto nevěstinců právě se vydává za tyhle karaoke. Karaoke teda norebang. A v podstatě jediný, jak to poznat, jestli je to fakt karaoke, tak je, pokud je to coin norebang. Takže na mince, kdy přímo jdete dovnitř do té koje a házíte mince dovnitř, nebo pokud na začátku je automat, kde si vyberete, jak dlouho tam v té koji na to karaoke budete. Potom jsou karaoke, kde teda mají aspoň nějaký ty koje taky, ale většinou mají, to právě mi bylo strašně divné na začátku, většinou mají úplně ty samé písničky a jenom starší a není tam ani K-pop, nic takovýho. A mají fakt úplně, prostě podnik od podniku měli úplně stejný repertoár. Tak to už je takový na pomezí, většinou jako když chcete, tak můžete tam jít zpívat, ale zároveň když řeknete, že chcete nějakou společnost, tak vám jako přivedou holky. A pak jsou podniky, které se jako ani vůbec nevydávají za ty karaoke, sice jako na sobě mají nápis norebang, ale když vejdete dovnitř, což mi se stalo, kdy jsem hledala s kamarádkou právě úplně na začátku norebang, bylo to na hlavní ulici a říkala, je tady to svítí, pojďme dovnitř. Já mám tam fotku, vypadalo to teda hodně podezřelé i zvenku, ale šli jsme dovnitř, okamžitě prostě první, co mi bylo, musíme vypadnout ven, byla tam jenom úzká prostě tmavá chodba, smrdělo to tam močí a akorát byl otevřený záchod a pak všude byly právě místnosti, jo, s těma pro ty holky a pro ty zákazníky. A pak ještě teda vyšel ven ten, jak se tomu říká, pasák a začal se nás něco vyptávat, takže tam jsem jako odtamtud jsem vymajsla okamžitě, protože myslím, že to ani není úplně bezpečný jako se pohybovat v takových podnicích, takže no to je dobrý si dávat pozor docela dost a nelézt, pokud to vypadá podezřele, tak to asi je podezřelý podnik. Dost často i masáže se takhle krejou a ono je hrozně těžký chytit právě je příčinu. Oni opravdu, aby policie vás jako mohla chytit, tak vás musí najít přímo příčinu. Musíte být v nějakém takovém jako podezřelém podniku. Většinou, co jsem si všimla, tak oni jdou potom ty prostitutky nebo ten escort, nebo jak někdy se tomu říkalo, právě do těch lavotelů, kde jako nemá policie vůbec šanci je chytit, protože je to vlastně mimo úplně, takže tak, je dobrý jako si na to dávat pozor na masáže, na karaoke, prostě opravdu buď to coin, nebo pokud mají automat na začátku. Jak říkám, neplatí to pro všechny, některý jako jsou normálně, že mají recepci a jako s člověkem a jsou jako normální karaoke
myslím, že by jako se o tom mělo mluvit, protože jak říkám, myslím, že je jako docela dobrý se jako vyhýbat těm podnikům, jo. Prostě nikdy nevíte, na koho narazíte, takže tak a jinak teda hormonální antikoncepce, pokud by vás to zajímalo, tak je normálně volně prodejná v lékárnách, když to pilulka pojen na předpis a musíte k doktorovi do nemocnice. U nás je to přesně naopak. A co jiné ještě? Stránky 18+ jsou blokovaný vládou. Úplně. Já jsem na to přišla úplně náhodou, protože kamarádka mi poslala nějaký YouTube video scény z pořadu a ani tam nic jako samozřejmě to nebylo ani jako 18+, to byla prostě fakt normální scéna z normálního seriálu, ale i tak to jsem to měla blokovaný. Právě shodou okolností pak jsem zjistila, že vlastně všechno je blokovaný. Řekla bych, že dost lidí má teda VPNky, protože na to tak trochu kašlu, na nějaké jako omezování vládou. No, to je asi všechno, co jsem chtěla říct. Jinak teda, já jsem ráda, že jsem tady jela, ono mi to dalo hrozně jako moc do života. Potom teda, co jsem se vrátila zpátky do Česka, potom, co jsem ukončila ten svůj pobyt, tak jsem zažila takový ten opačný kulturní šok. Prostě jak si člověk na něco zvykne, tak najednou mu to, co, jako, na co byl zvyklý doma, najednou začne připadat jako divný, jiný, cizí. Je to zajímavý, já jsem s tím docela bojovala dost. Jinak bych se tam ráda možná vrátila. Jinak za prvý tam mám přítele teda. A za druhý možná bych tam chtěla i pracovat v budoucnu. Úplně nevím, kam mě vítr zavane, to ukáže až čas. Já nebudu dělat žádný závěry zatím. A jinak se mi tam líbilo, já jako, i když tomhle videu jsem dost říkala, že třeba jako věci, co mi vadily, tak obecně jsem tam byla docela spokojená. Řekla bych, že jsem to snažila mnohem líp než určití jedinci. Nepřišlo mi to nějak jako extrémně jiný zase oproti Česku. A oproti tomu, na co jsem byla zvyklá, mi to přišlo prostě podobný. Potom člověk už si to ani neuvědomuje po nějaký době. A jinak třeba jediné, co mi teda hodně vadí, a to mi vadí i na Česku, takže to je tak jako na závěr, je když se nějaký cizinec snaží upozornit na problém v té dané zemi. A jediná reakce prostě těch lidí, té národnosti je: ty to nemusíš bydlet, ty jsi zvolila tady bydlet, tak se vrať, odkud jsi přišel, když se ti to nelíbí. To jestli mi někdo napíše do komentářů, tak vás zablokuju normálně, už nikdy žádný komentář na mém kanálu nenapíšete. Je to neproduktivní, nic to neřeší, je to úplně k ničemu, prostě místo toho, aby se třeba ten problém nějak dal řešit, aby se o něm mluvilo, tak prostě ostatní z nějaký jako národní hrdosti se ho snaží umlčet. A to nesnáším fakt, a tohle mi vadí na Češích, jak říkám, tohle je asi mezinárodní, prostě Češi dělají úplně to samý. Já právě jsem si na tohle vzpomněla v souvislosti s tím bankovnictvím, kdy jsem tohle slyšela hodně, ale třeba i v souvislosti s vládou, i když ona třeba teď se dost vydává za takovou jako levicovou, globální, feministickou vládou, tak některé věci, které se snažila prosadit, jsou, řekněme, extrémně zvláštní. Nevím, jak to nazvat, řekněme xenofobní asi. Právě když dost lidí upozorňovali na nějaké jako problémy související s tou vládou, tak prostě se vždycky najde někdo, kdo má tenhle vyloženě debilní názor. A jestli mi tohle ještě někdy jako řekne normálně naživo, tak dostane flákanec, protože fakt je to k ničemu, nic neřeší. No, tak, to je asi všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Úplně jsem zapomněla na svoji kofu.